Dobrý den, vítám vás u nového vydání pěti otázek. Hezký den přeji. Tak moje hned první otázka bude, že zelení mají podle nejnovějšího průzkumu 6%, takže to určitě je důvod k radosti, ale hned k tomu, jestli není škoda při takovémhle úspěchu poslední výrok pana Bursíka v parlamentu, kdy nařknul nebo označil vládu, že se nechala skorumpovat kvůli prolomení těžebním limitům. Tak nejprve k těm 6%, to je velmi dobrá zpráva, snad už konečně skutečně média a ostatní vezmou v potaz, že zelení, jak píšou, vstali z mrtvých, oni nikdy nezemřeli, oni byli vždycky až moc živí, ale na druhou stranu je to dobře, protože je to signál pro ty, kteří říkali, já jim dávat hlas nebudu, protože když se nedostanou do sněmovny, tak ten můj hlas propadne jinam. Tak doufám, že teď už tenhle alibismus u potenciálních voličů nebude a že k těm 6% třeba ještě nějaké přibyde. No a kdyby to byly naše 4%, no tak to už by zelení mohli hodně promluvit do osudu naší země v té budoucí vládě. Takže přejme si to a doufejme, že celé volby dopadnou ve prospěch téhleté země. Co se týká pana Bursíka, on samozřejmě, a já ho teda velmi chápu, se velmi rozlobil na to, že jeho návrh zákona, když byl ještě ministrem pro životní prostředí, tak jeho návrh zákona, aby tahle země nepřipustila další prolamování těžebních limitů v severních Čechách a jinde, tak vláda nepřijala, smetla ze stolu a to je špatně. Já se domnívám, že mimochodem já jsem ze severních Čech, já jsem to celé prožíval, takže viděl jsem, jak se ty bagry zakusovaly a jak jedna vesnice za druhou mizely z toho krásného kraje. 300 vesnic za celou tu dobu padlo za oběť uhlí. A teď by měli další Horní Jiřetín dotknout i města Litvínova a celého toho prostředí, toho kraje, který se konečně po revoluci vzpamatoval a je zase pěkný, tak já bych vážně nerad, aby se to uhlí těžilo za každou cenu, zvlášť za tuto cenu. Jistě najdeme alternativní prostředky a možnosti, jistě se najdou řešení, ale zanechme konečně tu českou krajinu takovou, jaká je. No, použil ostrá slova, ale on nemyslel korupci, jakože vláda dostala peníze od někoho, finanční korupci. On myslel, že prostě podlehla tomu silnému lobbingu těch firem severočeských, které chtějí těžit uhlí a bezohledně je jim jedno, co po nich zůstane. Takže ta vláda podlehla tomuhle tlaku, to nazval tou skorumpováním těch názorů, že nepodpořili tento zákon. Já myslím, že ten zákon by měl být schválen a chraňme si tuhle zem, její krajinu, co nejvíc to půjde. Takže vám nepřijde ten výrok teďka, když jsou zelení na vzestupu, takový zbytečný? Ne, tak kdo je zelený srdcem, duchem a přemýšlí o naší zemi v perspektivě, tak já si myslím, že to náhodou ještě povzbudí to odhodlání volit zelený, protože vidí, že zelení jsou odvážní a že si to, o čem si myslí, že je skutečně pro tuhle zemi užitečné, budou hájit do poslední chvíle. Třeba velmi ostře.
Moje dnešní druhá otázka. Poslední tři dny je takový velmi diskutovaný téma, že do vlády míří první zákon na adopci dětí homosexuály. Tak co vy na to? Je toho teď spousta, mediální zájem je veliký, pochopitelně. Je to kontroverzní téma, které nám bránilo dlouho prosadit registrované partnerství, protože jeho oponenti říkali, my vám schválíme registrované partnerství a vy hned budete chtít adopce. Jestli byla velká většina potom společnosti pro registrované partnerství, tak velmi malá část společnosti je pro adopce. Toho jsme si všeho vědomi, byli tenkrát, a udělali jsme určitý kompromis s tím, že tedy v zákoně o registrovaném partnerství je paragraf, který vylučuje možnost adoptovat děti registrovaným partnerům. Tenkrát to byl opravdu kompromis pro to, aby bylo prosazené registrované partnerství, byla to strategie, taktika a doba dozrála dál. Společnost ve vztahu k adopcím se také vyvíjí, z těch původních necelých 20% pro, už se to blíží ke 40%. A já myslím, když nastane teď opravdová diskuse, že se podaří i přesunout přes těch 50%. Takže já bych teď jenom chtěl upřesnit, o co vlastně jde. V podstatě je to jednoduchá věc. V tuto chvíli každý občan České republiky, jednotlivec, žena nebo muž, má možnost adoptovat dítě, požádat o adopci. Samozřejmě otázka je, jestli ty komise, které to schvalují, mu to dítě do adopce svěří. Nicméně tu možnost tu má zaručenou ústavou. Kdo vstoupí do registrovaného partnerství, tak tuto možnost ztrácí. A ten návrh ministra Kocába, který připravila předtím paní Jamila Stehlíková, tak tento návrh to chce vrátit zpátky, zrušit ten paragraf, který zakazuje registrovaným partnerům osvojit si dítě jako jednotlivcům, ne jako partnerům, ale jako jednomu každému zvlášť. A odůvodňuje to právě protiústavností toho postavení partnerů. Takže věřme, že to nakonec dobře dopadne. Ta strategie je zatím stanovená tak, že děláme to úmyslně před koncem volebního období, takže doufáme, že ta vláda to stihne projednat a pevně věřím schválit ten návrh. A potom po volbách by se ho ujala nová sněmovna. Třetí otázka dnešní. Pochod gejů v Moskvě nebude a starosta vzkázal gejům, že to jsou satanisti. Tak co vy na to? Pan starosta Luškov už několikrát dal jasně najevo, že je jedním z největších homofobů na téhle zemi. Nechal dokonce zbít evropského poslance otevřeného geje, který se účastnil jednoho z předchozích pochodů policií a občas pronese takovéhle hlášky. My jsme na to zvyklí, že čas od času se někdo hrdinsky postaví proti nám se svým homofobním přesvědčením. Co tady k tomu dodat? Ty průvody Gay Pridey zatím nejsou všude vítané, i když jsou to třeba demokratické země. Nenechme se mýlit, že někde jinde chodí 100 tisíce, 10 tisíce účastníků, že jsou to krásné veliké průvody, kde se sjedou gejové a lesby z okolních zemí a opravdu třeba v Berlíně, v Paříži, v New Yorku vytvoří nádhernou atmosféru. Všude jinde
se to daří s většími či menšími úspěchy. Víme, že u nás se jich účastní kolem 400-500 lidí, že také to provázely v Brně určité problémy s náckama, kteří se nás snažili napadnout. Ale prostě je to tak, že je to podle tradice a také podle situace v té zemi, jaký má vztah k tomu problému, k té problematice, k naší menšině. V Rusku ten vztah zatím ještě je minimálně vstřícný ze všech hledisek, takže starosta si to umí snadno užít a získávat body u lidí, občanů, protože tam není žádné velké gej a lesbické hnutí, tam se nic moc neděje v tom Rusku a jeden pochod za rok to nezachrání. To není to podstatné. Jestli chce někdo, aby byl přijat jako průvod nebo aby byl přijat ještě v jiných dimenzích toho usilování o zrovnoprávnění, tak musí pracovat celý rok a musí skutečně detailně pracovat s těma občanama a s politikama a tak dál, aby potom to klima bylo takové, že starosta si bude považovat za čest, že pořádá v tom městě gay průvod. Jistě, že v Berlíně to má jednodušší, když starostou je gay. Jistě, že v Paříži to má jednodušší, když starostou je gay. Ale otevřený gay, že? Starosta Luškov asi gayem se už nestane, tak budeme muset počkat, až se to podaří v příštím volebním období, anebo až se změní klima v Rusku natolik, že nejenom průvody, ale vůbec naše přirozenost a naše jinakost bude přijata. Nezapomeňme, že v Rusku byla trestnost homosexuality odstraněna teprve před 10 lety. Takže tam je čeká ještě dlouhá cesta. Čtvrtá dnešní otázka je, která navazuje i na tu předešlou. Češi jsou vůči gayům čím dál tím více tolerantní a v internetové diskuzi na serveru iDnes.cz tam napsal otevřený gay pan Sloboda, že s tímto názorem nesouhlasí. Co si o tom myslíte vy? On mě osočuje z toho, že jsem profackoval své následovníky, no to přece není pravda, a že sám tedy mám hlavu v písku před dalšími problémy. Já myslím, že 2 roky u paní Jamily Stehlíkové a moje další působení ve výboru pro sexuální menšiny mluví o něčem úplně jiném. Já jsem neskončil. Já dál pokračuji na odstranění těch dalších a dalších drobností a pokud mi síly budou stačit, budu v tom pokračovat. Ale budu to dělat tak, jak jsem zvyklý. Odvážně, tak jak jsem zvyklý, nebudu si se třást před každým náckem, nebudu se třást před každým malým problémem. Na těch školách jde především o šikanu, ne o homofobii. Studenti jsou velmi vstřícní, mladí lidé jsou velmi vstřícní. A my si ale musíme taky říct, co děláme my pro to, abychom to okolí přesvědčili 100% o naší pravdě. Já se obávám, že někdy ta minorita je sama si vina určitým problémům, které si sama vytváří. Takže já se spíš teď než na majoritu snažím obracet na minoritu, aby vzala do svých rukou zodpovědnost. A je strašně jednoduché a plytké útočit a kopat do lidí tím způsobem, že se jejich snahy budou zesměšňovat nebo nějakým způsobem dalším osočovat z něčeho, co nechtěli udělat a co se jim třeba ještě zatím nepodařilo, ale co je nám společné. Já myslím, že ti profackovaní moji následovníci jsou moji přátelé a že snesou jiný názor. Pojďme diskutovat dál, pojďme hledat cesty, ale nechtějme si vyřizovat sami se sebou, se svou zakomplexovaností účty s druhými. Já myslím, že Česká republika na tom opravdu dobře
a pojďme hledat spíš to, co, čím bychom to všechno vylepšili. Hlava v písku, to není můj styl. Dnešní poslední otázka. Svět má druhého těhotného muže, který za měsíc bude rodit. No vidíte to. Tak to je cesta. Když nám zakážou adopce, tak budeme mít vlastní děti. Tak samozřejmě to je ještě otázka. Dlouhé doby třeba, to i jednou bude, nevíme. Nicméně lidstvo je zatím v této etapě. Já to beru s velkým respektem, že se takhle rozhodli. Byli to dva transsexuálové, kteří se nechali oba dva ze žen takzvaně předělat na muže a jeden z nich si nechal ty reprodukční orgány. Takže může teď skutečně přivést na svět dítě. Je to otázka osobní zodpovědnosti, jestli se opravdu dokáží potom postarat, jestli opravdu to nedělají kvůli senzaci, ale věřím, že ne, že to bude seriózní dvojice, která tomu dítěti připraví takové prostředí, ve kterém mu bude dobře. Já chápu, že teď to budou asi okamžiky plné senzací a noviny a média a bulvár toho budou plné, ale dobře je si uvědomit, že svět opravdu zdaleka není jenom černobílý a zdaleka jenom podle představ některých, jak co má vypadat. Všechno může být úplně jinak. A to je velká naděje pro nás, pro všechny do budoucnosti. Myslíme si, že tohle už se nikdy nedá změnit. A uplyne pár let a ono to je. Tak v tuhle budoucnost já věřím a všem těm, kteří jsou pesimističtí, a všem těm, kteří jsou nedůvěřiví k tomu, že se nám bude žít stále líp a líp, že svoboda v téhle zemi i pro geje a lesby bude stále lepší a lepší, kvalitnější, tak těm všem vzkazuji, vidíte, všechno se dá dokázat, jenom chtít. Tak děkuji za dnešní vyčerpávající odpovědi a budu se těšit u dalšího dílu. Taky se budu těšit, doufám, že ve zdraví se sejdeme.